počátku roku 1945 se začala na Klotovsku projevovat činnost ozbrojených partizánských skupin, jež se skládaly převážně ze sovětských občanů, kteří uprchli ze zajateckých a koncentračních táborů. Na okres se operovaly dva oddíly. Oddíl nadporučíka Nikolaje Romancova působil od března 1945 v oblasti Lukoviště Nový dvůr. Tato skupina ruských zajatců vznikla již v prosinci 1944 a pohybovala se v obcích Mlínec, Buková a Struhadlo, kde získávala zbraně přepady německých vojáků. Když se potom stalo její působiště nebezpečným, přemístila se k Novému dvoru a Lukovišti. Zde získala ke spolupráci neohroženě obyvatele těchto obcí, kteří partizánům poskytovali všestranou pomoc a někteří z nich působili dokonce jako partizánské spojky. Československý občan Rudolf Novák se stal zástupcem velitele oddílu. Druhá skupina, které vel Anatolí Gutov, se pohybovala mezi obcemi Velhartice Ujčín. Oba oddíly měly dohromady 86 mužů. Partizáni se zaměřili hlavně na přepadávání skupin německých vojáků, aut a proviantních vozů. 25. března 1945 přepadly vojenské auto s posádkou pěti mužů. 27. března a 1. dubna byly provedeny přepady menších vojenských skupin u obce Hradiště a jinde. 5. května odzbrojili v Kocourově skupinu německých vojáků v počtu asi 100 mužů a posádku 18 příslušníků německé důstojnické školy v Kolinci. K hlavní akci partizánských skupin došlo 5. května 1945, kdy ozbrojeným útokem na strážní oddíl zajateckého tábora ve Velharticích osvobodili na 12 sovětských zajetců. Po osvobození byly sovětské partizánské skupiny začleněny do řádných jednotek sovětské armády v písku. Hromadné útěky Němců byly impulzem ke zvýšené aktivitě jednotlivých odbojových skupin. Už během měsíce dubna vypracovali na společných zkouškách návrh členů do Národního revolučního výboru a plán rozdělení strážných služeb pro družstva jednotlivých odbojových skupin, které měly v daném okamžiku obsadit důležité objekty ve městě a zajistit členy klatovského gestapa, příslušníky německých rodin a české zrádce a kolaboranty. K tomu potřebné zbraně získávali odbojáři přepadáváním a odzbrojováním německých vojáků. Když bylo 5. května pražským rozhlasem vyhlášeno povstání, Sešli se i hned na radnici navržení členové Revolučního národního výboru a představitelé pěti odbojových skupin, aby zvolili Revoluční národní výbor, který měl na přechodnou dobu převzít výkonnou moc ve městě. Předsedou ze čtyř politických stran byl zvolen Karel Mazanec, místo Karel Kopecký, členy inženýr Karel Blažek, Antonín Šplíchal, Jaroslav Polívka, bývalý starosta města Adolf Nevláčil, Gustav Koutenský, Antoní Kadraba, Emanuel Holý, Jan Švec, doktor Vladimír Horejc, doktor Karel Melichar a Otakar Zink. Vedením oddělení vojensko-policejního byl pověřen Václav Bajer a jemu přidělen městský pokladník Jan Škarda, Současně se na Městský národní výbor dostavili členové strážních hlídek jednotlivých odbojových skupin. Zde převzali od velitele Národní stráže Františka Jiráska pásky s označením Národní stráž nebo Revoluční garda. zbraně, pokud je sami neměli, a odebrali se na stanoviště jim dříve určená. Někteří z nich začali zatýkat členy gestapa, kteří ještě neutekli z klatov, příslušníky německých rodin a zajišťovat německý majetek. Velkou starost působila přítomnost německé vojenské posádky ve městě. Aby nedošlo k ozbrojenému střetnutí, bylo třeba přimět velitele posádky majora Horna ke složení zbraní. Tento úkol usnadnil revolučnímu národnímu výboru americký parlamentář vojín Karel Botek, který jsem přijel vyjednávat s majorem Hornem o kapitulaci německé posádky. Mezitím byly na radnici a po celém městě vyvěšovány československé, sovětské, americké a anglické prapory. Z radnice bylo oznámeno složení revolučního národního výboru a jeho předseda Karel Mazanec promluvil ke klatovskému obyvatelstvu z balkónu radnice. Vyzval spoluobčany, aby měli důvěru v Národní výbor, jehož snahou je zabezpečit ve městě klid a pořádek. Velitel německé posádky byl po poradě se svými důstojníky ochoten vzdát se americkému vojsku. Žádal však, aby němečtí vojáci nebyli napadáni a slíbil, že je stáhne do kasáren. Ke střetnutí s německým vojskem skutečně nedošlo a za to se střílelo z budovy Kreisleitungu, kde bylo sídlo vedení NSDAP. Fanatičtí nacisté stříleli ze střech. Byli zde zastřeleni zámečník Karel Franěk, rolník Tomáš Frous, učení Jan Kodalík, obuvník Antonín Heřmánek a vulkanizér Jindřich Zíka. Několik osob bylo zraněno. Z nich obuvník Jan Strnat svému zranění 9. června 1945 v Klatovské nemocnici podlehl. Dalším obětem na životech došlo v Lubech, kde tři projíždějící německá vojenská auta střílela na hlídku národní stráže a na bezbrané obyvatelstvo. Zastřeleni byli František Gešventner, Václav Leistner, Antonín Přeněk, Josef Rubáš a Vladimír Pindl. Několik dalších osob bylo postřeleno. Raněné zlub dovezl do nemocnice štábní kapitán Jindřich Ek, který se právě vracel z týnce, kam byl vyslán revolučním národním výborem spolu s německým důstojníkem aby ozbrojili německé vojáky dlící v týneckém zámku, kteří tam hlídali těhotné němky. Vojáci však byli již odzbrojeni tamní farářem. Tyto oběti na životech chlatovské obyvatelstvo značně pobouřily. Proto s uspokojením přijalo oznámení z radnice, že německý velitel dal budovu Kreisleitungu obsadit vojskem. Bylo ještě třeba zneškodnit prchající německé vojáky a ss -many, kteří se skrývali v lesích a přepadávali obyvatele na samotách. Všeobecní postání 5. května 1945 vyvrcholil boj českého národa proti okupantům. Na něm se v nemalé míře obětavě a hrdině podíleli i občané, Klatov. Boj skončil za pomoci našich spojenců porážkou nacistů. Nastal konec dlouholetého období okupace a nesvobody. Občané Klatovska se se stejným odhodláním a nadšením, s jakým bojovali proti okupantům, zapojili do budování vlasti, aby zacelili rány způsobené válkou a okupací.